Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Anno 1800 a z DLC Docklands. Po prvním dílu jsme měli stream na Twitchi a udělali jsme docela dost velký pokrok. Samozřejmě ten pokrok rozhodně nestačí na to, co udělal počítač, protože ten toho udělal tolik, že už je určitě v koloniích. Nebo já to říkám tak, jako, že si myslím, že je v kolonii, ale on tam určitě je, protože už kouká, nebo jsem viděl nějaký lodě, obchodní cesty, který mu jedou. No, my máme dva ostrovy, teda konkrétně, respektive tři ostrovy, protože ten pitomý počítač mi vyfoukl samozřejmě ty nejzajímavější ostrovy, takže na mě zbyly takový jako hnusný plepsy, takový malý, ale tenhle ten takový, ten je nejmenší z těch druhých, nebo z těch největších. A je tady ještě jeden tenhle stand, ten je krásný, ten je docela jako velký i, ale je těsně vedle pirátů a to rozhodně jako nehodlám zabírat. A pak je tady ještě taková ta miniaturní jako tohle, jeden miniaturní už máme, ten máme zde a ten jsem zabral jenom v podstatě, protože je těsně vedle nás, což bude super za prvý, za druhý má zinek a má měď, který my nemáme jinde. Takže to je fajn. No tady prosím vás, tady to jede normálně, tady máme ocelárny, produkujeme věci. Tady máme naše zemědělné a živočišné, rostlinnou živočišnou výrobu. Něco nám chybělo teďka poslední době a myslím, že jsme to začali všechno kompenzovat. Boha jeho toho šnapsu máme tolik, že já vždycky zapomenu, že se to časem jako vykompenzuje všechno. Já vždycky jako, máme nedostatek, tak rychle postavit spoustu věcí. A teď máme tak neskutečný přebytek, že to nemám kam dávat. Hele, pičkej, tohle se akceptujeme a mrkneme se na ten druhý ostrov. No a šnaps tady rozhodně prodáme nějaký. Ano, musíme jít na expedici. Problém ale je s expedicí, že já nemám loď, já potřebuji vyrobit, fregata, už se první bude vyrábět výborně, protože vyrábíme díla, tady máme fabriku na kanóny, fabrika na kanóny, a už jsme začali i dělat tady písek, z písku děláme sklo, a kolik máme skla? Skla máme docela dost, a můžeme dělat okna, ne z toho, co si já z oken, máme totiž už tři tady třídy, dřevo potřebujeme, ok, no to je v pohodě. Hele, to dáme přímo sem, nebo sem? Dáme to sem. Proč ne? S to budeme dělat okna. Tak, dřeva máme, myslím, že docela dost, ne? Nějaký, dobrý, to taky nějaký prodáváme, abychom měli nějaký peníze. Já jsem byl strašně dlouho v mínusu, ale těsně jsme, jako málo jsme zbankrotovali. Jedině, co nás zachránilo, byla pohotovostní produkce piva. Ta nás teda tak jako zachránila, ale i teď prostě začínáme už trošku zase ztrácet. Tak, nám se odemkly další budovy a mezi ty budovy už patří ty nový Dockland věci, ale na to si ještě počkáme, to dneska dělat nebudeme. Tady jsou kosmetické záležitosti. Počkej, tak tady vyrobíme aspoň takhle, tohle je něco málo. Co to stojí? Peníze jenom. Peněz máme málo, to nevadí, můžeme utrácet. Wow. New era. OK, to byla nějaká hlavní budova nebo něco? Ne, to je prostě jenom maják. Docklands main, počkej, to je tutoriál, ale já to ještě nechci stavět, jo, já to chápu, dobrý, ale já na to nemám věci, čeče, já na to nemám věci, nemůžeš mě teďka, hele, tak to postavíme zde, ne, takhle, takhle bokem, no jasně, to bude dobrý, já to jenom naplánuju, takhle, tak, overlapping radius, počkej, můžu takhle, v plánovacím modu? Overlapping radius. Jo, počkej, on je... On už tady stojí, jakože? Ready for assignment. Nebo co se tady děje? Nevím, hele, k tomu se dostaneme časem, protože to teďka jako je zbytečný. Já potřebuju dostavit tu loď, poslat ji na expedici.
To je jedna věc. Druhá věc je, máme nějaký peníze do plusu, to je fajn, aspoň něco málo. Já mám strašně moc lidí, mi přijde. Máme 3000 lidí, můžu nějak vidět, jestli má někdo víc lidí někde. Nevím, tady máme kolik lidí. To je globální populace. Tady je 372 lidí. Tady je 2600 lidí. Hele, co kdybychom tady přidali trošku lidí, aby nám vydělávali. Tady jsme v plusu taky, 130 peněz, to je fajn. Těhle lidi, těm chybí šnaps, ale šnaps bychom měli začít dovážet ve větším množství, ne? Jak jsme tady na tom skladový zásoby. Jakes. Hadry a šnaps. Ale šnaps už jako možná... A tak hele, šnaps přidáme na 10. Já tam zase nechci toho vozit tolik, že tam bude... Že tam bude zase zbytečně moc to. Že to tam zbytečně moc zase nahážou a budou plný sklady a tam zase bude málo. Ale vyvažování tady... To je něco vždycky. Tak, jak jsme tady na tom s chmelem, protože ten vyvážíme. Abychom vařili pivo. Chmel tak nějak produkujeme, jsou to 1, 2, 3, 4. Especially exclusive. Escort. OK. Pošleme na to naši loď. Asi jo. Zkusíme na to poslat naši loď. Už mi dvakrát zničili. Jo. Takže takhle. Tady máme strašně moc vidláků a dělníků. Tak co tady můžeme dělat dál? Co oni potřebují tady? Šnaps, no jasně, šnaps, za to budou prachy, ne nějaký, to bude mít víc peněz, dobrý, to jim chybí. Kostel, to budou mít spokojenost, spokojenost je docela dobrá a pivo potřebujou, to bychom museli dovážit, ale to až je odemkneme, hadry nemají jasně a mídlo taky, až bude víc lidí. Hele, víte co, uděláme to jednoduše prostě, postavíme víc lidí. Takhle. Takhle. Tak. S rybama jsme tady na tom jak? Jo, nula. Aha, protože tyhle neprodukují nic. Jasně. Možná vás rovnou nakopíruju. Ať makáte, děkuju. Tak, lidičky jsou tady hotoví. Dobrá, jim scházelo těmhle s těm teda. Scházejí hadry. A kde je ta loď vůbec? Schválně. Ta veze hadry a odveze chmel. A proč veze jenom 4? Protože asi ještě, jo, už byla asi na cestě, když jsem jí. Jo, chmel odveze, hadry přidá, jenže hadry, to je hnedka rozebraný, co? Se ani nestihne tady dát do skladu. Ani nevyloží a už ty lidi roztrhají a... A ta druhá loď je kde? To je tady. 8 a 2 klobásy. Počkej, těch klobás vozím fakt jenom 2? Nebo kolik jsem jich tam zadal? 2. 2 stačí, ono jich tady za stolik není, těch lidí. A možná, víte co, dáme jich tam víc. Klobás máme nad produkci. Dáme 5 zatím. Dobrý. Ship constructed, to jsem potřeboval. Tak. Tady máme naši San Juan. Expedice do země lvů. Já jsem... OK. Oh shit, to má 100% morálku. To bude moc nějak nabafovat, ne? To bude nabafovat, hele, dáme mu nějaký ryby. A 50 asi? Bude muset teda dát? No. Diplomacie, máme něco na... Tady byl něco, myslím, že na... Tohonsto... A tohonsto, to je zbytečný. Tohle dáme, to je crafting. To by se mohlo hodit. Počkej, já mu nemusím dávat ryby, že jo? Myslím, že já můžu dát brambory, ne? No jasně. Teď máme spousta. A ještě se dá dělat tohle, ne? Jenže on pak už nic nepobere. No to nevadí. Tak start expedition, tak uvidíme. Uvidíme, co z toho bude, tak ty máš tady. A ty jeho. No, to pravděpodobně ztratíš tuhle loď, protože jestli to je eskortní quest a bude na nás někdo útočit, tak s tou svojí lodičkou nic. Nic neudělám. Dobrá, tady máme furt ještě pivní festival mimochodem, to je taky fajn. Peněz máme zase 369, jak jsme tady na tom s tím pivem.
Hele, pivo. Kde pivo? Tady pivo. 32, já nějaký prodávám pivo. Já budu muset nějaký dovážet, odvážet. Já potřebuji Clippera mimochodem taky. Potřebuji Artisanů 750. Clippera bych potřeboval, aby konečně mohl vozit víc produktů, protože tady můžu převážet jenom, no, převážet, počkej, já můžu koupit vlastně nějakou loď, nemůžu? Tady, co tady je za loď? Fregata. A můžu prodávat taky lodě, ale mimochodem. Kdybys uhl s tímhle, tak já bych věděl, co to je za loď. Clipper. Ok, za 15 000 Clippera. Oh no, tady se bojuje. Zniče. Jsou malý gunbouty jenom. Ty jsem pořádně někdy ani jako nestavil zase. Já zase jako peníze nepotřebuji, já mám peníze. Ale koupíme si toho Clippera. Yes. Protože... A pošlu sem a pak uděláme obchodní cestu, protože mi to ušetří... Ušetří mi to výrobu lodí. Dobrá. Co my potřebujeme produkovat? Ty okna produkujeme teda. Máme nějaký lidi, artisany, potřebujeme nějaký... Hele, vyupgradujeme tohle zase, tady vyupgradujeme celý... Celou tuhle čtvrť. Tady má nějaký quest pro mě, lidičky. Co chcete? Plachet, to máme. Sejra, co dělá Sejra? Můžeme ho prodat za... Počkej, o to zmizelo. Já chci vidět, co dělá Sejra. Sejra. Kam to dávám? Do radnice. Happiness to přidává. A to je všechno? Provide needs. Expedice vypravena. A... Oh, já to můžu použít a bude to dávat klobásy. Sejra bude dávat klobásy? Co to je za blbost? No to je jedno. Ale... When activated. Aha, to je jenom aktivační záležitost. Já tady mám rozestavenou radnici mimochodem. Radnici můžu postavit? Už můžu, protože máme 5 oken. Cool. 50 zase údržba. Ach jo. Nic, postavíme radnici. Můžeme tady dát toho Sejra, ale to musím... To už jako použitý teďka? Nebo... Ne, ok. Já myslím, že tam bude odpočítávat ten čas. Dobře, to máme tady. Hele, ale. Ježiš, to mám zamknutý furt tyhle ty okrasný prvky. Tady jsou taky okrasný prvky, ale jsou hnusný. Nebo hnusný, nejsou tak hezký. Dobrá, musíme odemknout, musíme odemknout tyhle ty lepší okrasný prvky. Co na to potřebuju? Kolik na to potřebuji lidí? Asi 500 lidí možná na to bude potřebovat, možná víc. OK, zde artisanů, ale 500, že jo? Tak to bude muset postavit víc lidí, ale... Co myslím, všechno nevleze. Všichni jsou spokojení, všichni mají všechno, co potřebujou. Tady jsem dokonce zastavil výrobu cihel, protože jsme jich měli strašné množství. Tady vyrábíme dřevo ve velkém množství. Jak jsme na to tady s rybama? Ryby jsou dobrý, brambory jsou dobrý, šnaps je dobrý, všechno je dobrý. Ocel jde trošku dolů. Ocel jde dolů, protože nestíháme zásobovat uhlí. Můžu já dělat už uhlí? Myslím, že tady tímhle můžu už, jo. Tady už je důl uhelnej. Výborně, tak začneme produkovat uhlí. Tak. To je lepší než tyhle ty... Na tohle dřevěný uhlí. Je to efektivnější, rychlejší. Nahlejte se, asi vám tady vybuduju takovouhle cestu, abyste to měli rychlejší, ten kousíček. Aby byl v pohodě. Co oni tam dělá? 50 dělníků. Okay, to jsme měli. Dobrá. Tyjo, kde se budeme jako rozšířovat tady dál? To teda nevím. Tady nestíhá sklad, pokud se nepletu. To tam bylo. Ale asi v pohodě. Mám spoustu toho šnapsu, ty bláho.
čůňky prodáváme, tohle pro... Co lůj? Lůj, dobrý, mídlo dobrý, děla dobrý, za chvilku budeme muset vyrobit další. Chmel jde dolů, protože ho rychle spotřebováváme. Slad je v pohodě, pivo máme. Jo, tak začneme asi, počkej, ta konzervárna je tady, na to potřebujeme hovězí, na to potřebujeme, to budu budovat asi tady, na tomhle ostrově už. Budeme odsaď dovážet hovězí a papriky s tím, že guláš uděláme tam. Bude lepší tam dělat guláš rovnou celý. A tady jenom dělat papriky. Možná jo, možná tady uděláme jenom papriky. Co? Takhle. To by šlo. Uděláme ještě jednu paprikárnu. A počkej, ona ta jedna bude stačit docela možná. Ne, uděláme ještě jednu. Tak. Pár lidíček tady vyupgradujeme. Nevyupgradujeme, nemáme dřevo. Proč nemáme dřevo? Protože ho nikdo nedělá, že jo? Všichni se flákají tady. Co ta moje loď, ta tohle? Probíhá zatím dobře, v pohodě. Dobrá. Cool. Tady jsou další úkoly. Tady máme zase od lidí úkol. Hele, co chtějí? Jasně, deli. Co chcete? 14 klobás, 14 chleba, to máme všechno. 20 oceli. Teda těch ocelových trámů. OK. Dobrý, proč ne? Beru. Co vy? Jo, oni nem... hele, tak... Vypněte to. Končíme. Propouštíme. Trošku jsme to přehnali. Jak jsme na tom s moukou? To bylo strašně... Mouky jsme měli strašně moc. Dobrá. Tady bychom teda mohli začít produkovat... A začnu stavět rovnou tyhle ty asi cesty. Už nemá smysl. Kravky. Stračeny. A hovězí. To se dělá... Jako prasata, že jo? Čekaj, tady jsem nechal mezeru? Jo, tady jsem nechal mezeru. OK. Tak to dáme vedle toho. Jo, jenže to je 3x4. OK. Posun. To je moc takhle. Výborně. A můžeme to silo postavit ještě. A kolik jich potřebujeme? 4. Jak to tady může být? Takhle to může být. To velký, to silo postavíme tady ještě. A to nám zvedne produkci. A tohle to můžeme otočit, ne? Takhle trošku to zarovnat víc. To je hezké, to je dobré, to by šlo. Musíš udělat nějak líp, ale neřešíme. Tak, skopírujeme a děláme znova zde. S tím, že tady uděláme cestu. Tady uděláme cestu. Tady pak něco, tady se něco vleze. Dobrá. Jak jsme na tom vůbec? Ježišmarja, to absolutně nestíhá tohle ten sklad. Ty sklady moje tady nestíhají totálně. Potřebuji 20 oken. Okna bychom měli začít taky trošku víc hrotit. Co potřebujeme na produkci teda těch oken? Ještě jednu pískovnu tu máme tady a ještě jedno sklo, že to je půl minuta a tohle je minuta. Takže... Počkej, teoreticky já bych měl mít zásoby, ne? Nějaký. Takže spíš já potřebuji jednu ještě sklárnu, no tohle z toho. 100 artisanů na to potřebujeme. OK. To dáme. Dáme sem. Nebo sem? Sem. Tak, s tím tohle, že ještě ne, s tím, že já tady povolím ještě tohle dřevorubce jednoho, protože máme větší produkci tohle dřeva, nejenom na pilu, ale i na tohle. Jednu pilu nechám zatím vypnutou, jsme v minus 127, to je jasný, jsem přesně čekal, už jsme tady. Hele, Clipper, OK.
Dobrá. Jak se to dá udělat, hele? To se dá udělat totiž, myslím, že jednoduše docela. Přidáme loď. Lord Algernon. Tak, a tuhle loď odstraníme, že jo? A ta to převezme. A přidáme ještě... Ne, počkej, takhle to dáme. Jo, ale to už nejde tohle z toho, okej. Okay. Jo, to už nejde, tady jenom, počkej, groups. Oh, tomu jsem se vůbec nikdy neto. Tady ne, nedostal, discard cargo to nechci, wait for goods. Aby čekali na zboží, to nepotřebujeme, zboží máme dost. Spíš jsem chtěl přesunout tuhle loď jako do tohohle, no. To je akorát delete create new group, takže my potřebujeme udělat šnaps a tohle, ale prvě si dáme expedici. Oh, pozor, to je nový, to neznám. Bude to Olispo nebo Alsouk? Vyber si svůj další přístav. OK. Alsouk. Arabesk. Oh. Shoot him off. 10% šance. Nějaký domorodce jsme narazili. Zkusíme diplomaci. Your crew barely knows enough the language to greet the locals. OK, asi dobrý. Asi jsme šli dál. Ono Anbessa anebo Crocodile Delta. Počkejte, tohle to je special, tyhle ty expedice takhle udělaný, to je special jenom pro tu země lvů, Land of Lions, anebo to je pro všechny teďka? Takhle to dřív nebývalo. Zajímavý. Vem sem. Jo, provide extra ration. OK, tak. Dobrá, to je hotovo. Takže obchodní cesty zpátky k obchodním cestám. My potřebujeme tohle, to je naše nová. Naše nová potřebujeme, nepotřebujeme, já můžu nechat vlastně, já jenom k téhle potřebu přidat věci. Pivo. Mhm. Nebo ještě, cože to bylo? Pivo ještě nemají odemknutý. Nebo tam ten škuner, ten můžu nechat. Ten můžu nechat, ten je v pohodě. Kurňa, tady je chleba. OK. A obilí. Ten, tohle bych mohl upgradeovat, teď se nám toho vejde víc, ať makaj. Toho vozej furt málo toho šnapsu a těch hader. To budu muset zvednout. A cože to chtěli ty lidi už? Na chleba tu mají, to je v pohodě. Mídlo bude potřeba brzo. A kostel není. Kostel postavíme, není problém. Ale... Mídlo bude dřív. Hele! Víte co, postavíme kostel, který stavět určitě ještě nemůžu. Můžu, nemám ale prkna. Sem se nevleze, tady je to moc malý. Kostel, kam budeme pokračovat? Kostel postavíme někde tady třeba. Nebo tady? Tady? Postavíme ho tady. Tak, a... Třeba prkna, tady mi to nějak neprknuje. To znamená, můžeme... Jo, to je ten škuner, kterýho jsem... Jo, on to tam nevyložil. OK, vypadni. Vypadni i do přístavu. Jď sem. Mimochodem, kde je naše loď? Ne, tahle. Tak, se musíme jít. Dokončit ten úkol. Dobrá, jak jsme na tom tady, dřevopila, hele, dobrý. To znamená, já budu muset pak odvízt prkna na ten druhý ostrov, abychom tady měli, tady to je tragédie. Tak, Clipper taky bude znamenat to, že ta loď je rychlejší, takže budeme to zboží mít rychleji dovezený sem. A ten šnaps, to hadry, jako hadry bych tady mohl asi vyrábět sám možná, co? Paprika se nám tady dělá. Jak jsme na tom tady s
Vizí nějaký už tu je. Třeba je, ok, dobrý. To znamená, že bychom mohli začít dovážet tu papriku. Zde. Naložit. Ne, Magwitch. Počkej, Magwitch je naše hlavní. Jo, tady. Naložit. Paprika. Hele, nakládej 10 asi kousků. Uvidíme. A tady to všechno vylož v Magwitchi zase. Ok, accept. Výborně. Super. Jak jsme na tom vůbec s tím obilým sladem a takovýma věcma? Easy done. Ano, je to done. 12 700, to je krásný, jsme zase něco vydělali. Chleba klesá trochu produkce. Asi by to chtělo otevřít další pekárnu. Admiral, no nemůžu otevřít další pekárnu, máme expedici. Starověký labirint, sám v temnotě. Nemohou slyšet její pláč. No, sama v temnotě. No, buď můžeme jít skromnou stezkou, anebo honosnými dveřmi. Tak půjdeme honosnými dveřmi. A půjdeme na jih nebo na západ? Půjdeme na jih. A půjdeme honosnými dveřmi. No, shit, počkej, to jsem měl možná dávat pozor. To je vlastně, to je fakt jako labirint. Labirint. West. Bych měl číst asi. Minimálně to zvýrazněný. Broken door open, you almost step on one. Na co jsem stoupnul? Had. Hadi. Proč to musí být hadi? Můžeme lovit. Stomp the ground with all your... Můžeme dupat, abychom je zahnali, anebo je lovit. Půjdeme dupat. To pomáhá proti hadům. Tak ne. Ok, fakt, někoho to asi už to. Dvojí schodiště naproti sobě, nebo naopak od sebe jsou. Uneven steps. Collapse distance cave, far below. Jeskyně. A je, budu muset překročit nějakou úzkou jeskyní pod náma. Buď to se můžeme narovnat a rychle to překročit. Ten trám přes tu džouru, anebo se skrčit a přeplazit se. Hele, jdeme rychle. A jajks. Ok, otevři dveře. Spadli jsme do toho. Zapálíme naši poslední sirku. Oh no. Je tam obrovský bík před náma. Budeme stát absolutně nehnutě. Oh, odměna. Wow! Zadrželi jsme dech a nevydali jsme ani hlásku. Rare. Šli jsme hlavu býka Rytona. To můžeme dát do muzea. Nice. Oh, anebo prodat za 25 000. Accept. Já tady mám kam dát, šaj. Asi tady necháme to dřevo, co? Jídlo potřebujeme. Ah, shit, tak jo, confirm. Tak, pokračujeme dál. Co když se vrátím jako zpátky? Půjdem sem. Jestli mě to teda jako posune dál. Že kdybych se vrátil zpátky s tou expedicí, můžu pokračovat tam, kde jsem skončil. Hele, tady se vejde. Vejde, no. Takhle, ale... Něco jiného by se možná ještě vešlo taky. Dobrá, to nevadí. Tak, ta okna děláme, to je dobrý, ty makaj. Cool.
Tak, ty lidičky, co chtějí lidičky mimochodem tady? Much to be thankful. Chtějí teda konzervované jídlo, něco super duper divadlo chtějí. Už můžeme divadlo. Oh, kam můžeme dát divadlo mimochodem? Bych chtěl dát někam sem, jakože... Sem nikam. Můžeme dát sem. S tím, že posuneme ty dva baráky. To by šlo. Můžeme dát takhle... Okolo toho dát nějaký to. Hele, baráky posuneme. Ne, skopírujeme, posuneme. Tak, oni se zlobit nebudou. Postavíme tady... Jo, proto je 40 oken. Ha. OK. Jenom tady udělám cesty teda ještě. Máme spoustu cihel, ne? No, zase takovou spoustu nemáme. Proč jsem najednou minus 105? Wow! Skončil ten festival. What the fuck? To mi přidalo 100 lidí? Oh no. Sweet as a spring meadow. Když mají všechno, co potřebujou. Počkej, počkej, to je nějaký divný, ne? Co tady? Tady dobrý. Jak jsou lidi na tom? Mají všechno, co chtějí. Kromě toho kostela. Můžeme ho postavit? Můžeme, dobrý. Tak, teď už mají i kostel, to znamená, budou akorát spokojenější, ne? Kostel jim přidává jenom spokojenost. No, ale tady jsme furt v mínusu, ty bláho. Jak je to možný tohle? Hele, kolik máme tý vlny? Dobrý, plachty vlny, plachty ani nejdou. To mi chcete, že budu se dělat další čtvrtí tady postavit? Oh no, a kam to jako dám? Dáme tady, tak zkrátíme. Dáme sem. Tak. To by moc nepomůže tohle. Budeme muset postavit víc baráku, ty bláho. To je špatný tohle. Jsem si nenechal místo na větší cesty. Jsem si chtěl nechat místo na větší cesty, sakra. To by bylo dobrý. Tak. Myslím, že tady mám tak málo lidí. Zvláštní. Dobrá. A tady teda... Jo, tady to dřevo nemáme. Já jsem chtěl odvíst to dřevo. Počkejte. Spousta věcí. Tenhle škuner můžeme zaměstnat. Můžeme mu dát dřevo. Jak jsou na tom s těma věcma? Abych mohl dát aspoň nějakou... Hadry mají dobrý, ale šnaps je furt na pytel. Cihly a dřevo dovezeme. Škuner doveze cihly a dřevo. To tam potřebujeme. Takže takhle. Hele, co ty máš? Tady se válčí? Tady se válčí. Co ty máš za úkol? Escort quest. Jasně. Dobrá, no, bude těžký, to mi zničí tu loď určitě. Ty escort questy jsou zrádný, to může být jednoduchý, ale taky to může být velmi, velmi složitý. Jo, dobrá. Já tady mám postavený tu kancelář, to přístaviště. Máme tady tyhle ty sítě lepší, což přidává produktivitu 25% těm rybářům, to je fajn. Dobrá, no hele, tyjo, máme problém s lidma, to je katastrofa, ale oni se tady přistěhou nový, to bude dobrý. Co? Kolik jich tady už nových? 4 z 10. Chybí ještě tak půlka, to máme 9krát. No, to je dobrý. To zaplníme, ještě nějaký nový, to se zaplní. To je dobrý. Možná. Ještě budeme muset udělat nějaký další. Ještě tady uděláme... Tady se to vleze? Ty bláho, to je úplně přesně vypočítaný. Je úplně přesně vypočítaný. Možná bych měl udělat nějaký větší sídliště.
jako vyloženě jako udělat brrr, brrr. Když mi se líbí takhle jako ty 3x3 jsou fajn s tím prostředkem, tam uděláme hezký parčík nějaký, to bude dobrý. Dobrá, to bude dobrý zase příště na streamu, příště v sobotu od 18. Na streamu pokračuje ano 1800. Ano 1800 od 18 na twitch.tv/doktorz podtržítko a potom zase bude následovat další video a to už určitě bude mít kolonie někde a spoustu lodí a flotilu. Tak jo. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Jak jsme na tom s uhlím? Čiže vole, luxus. Že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte třeba like nebo napište komentář a já se budu těšit zase na příště. Tak čau. A guláš budeme vařit.